Jo, ale jak je to video kvalitní, podívej. No. Ale výběhali se tam ultra HD. Ještě nějakým tam těm mikrákům. Přesně. Rolovaná zběhla. Aha, aha. To je to ultra HD. Už to bude, hele. Super. Jo. No, a teď se to narolí. Takže když přijde 10 lidí, tak pán se může jít vyfotit. Já takhle. Já se užívám, když přijde 10 lidí, jak to stíhám. Tak. U nás ne. To je se naučený. Je to ultra HD, no to je. Přijde, či, to je.